Tak znovu dobré ráno do České republiky s jednodenní pauzou. Vás vítám u dalšího vydání studia Aja Napa. Vítám tu také svého dnešního hosta, kterým je levý obránce Honza Krop. Ahoj Honzo. Ahoj, já vás taky všechny zdravím. Tak pojďme vůbec ke kyperskému soustředění. Jak zatím probíhá z tvého pohledu? Tak zatím tady probíhá všechno v pořádku. Máme výborný tréninkové hřiště. Akorát z začátku nás tady trápilo počasí, což asi všichni viděli, že tady strašně foukalo, ale už se to ustálo a teď máme jenom ty nejlepší podmínky na to, aby jsme se připravili na jarní část. Ty jsi na herním soustředění na Kypru poprvé, nebo už jsi tu někdy předtím byl? Protože já vím, že ty jsi dlouho působil ve Spartě, ta většinou létala do Španělska. Já jsem na Kypru úplně poprvé, jak říkáš správně, tady jsme Španělsko, Turecko většinou, takže Kypr je pro mě první. Když můžeš srovnat tyhle ty destinace, takže jak by vycházelo to srovnání? Já myslím, že to je všechno stejný, ty hotelové komplexy se všechny podobají a myslím si, že tam nejsou žádný velký rozdíly. Pojďme k volnému času tady na soustředění. Ty jsi takový ten strůjce těch hlavních hrátek, když to tak řeknu. Především jsem koukal, že turnaje na FIFA jsou tvojí doménou. Tak musel jsem to vzít na sebe a udělat pořadatele, který dělá tabulky a zapisuje všechno, ale musím říct, že jsem se nesetkal s tím, aby nás se tady sešlo, já nevím, 8-10 lidí do turnaje, že jsou všichni aktivní a chtějí hrát. Jak ty turnaje zatím dopadají? Tak minule nás porazil Rony, který to hodně ovládá, ale dá se říct, že každý zápasy jsou vyhecovaný a je to hodně vyrovnané. A jak jsi na tom ty konkrétně v těch turnajích? Já jsem se nechtěl moc chlubit, ale bohužel Rony mě vyklepnul v tom finále, takže jsem prohrál a teďko jsme dvojičky a chytil jsem nejsilnějšího hráče na turnaji Tomáše Grigara, který nedal za minulý turnaj ani gol, tak doufám, že to zvládneme a vyhrajeme. Co jinak dalšího, kromě hraní turnajů na FIFA, čím tady trávíte volný čas? Tak bohužel musím říct, že my jsme od rána do večera na PlayStationu a když ho nehrajeme na masérně, tak si to s Gregem pustíme golf na tom, na pokoji a válčíme další turné. Už zítra vás čeká Levski Sofia, to bude další těžký soupeř. Tak myslím, že se všichni těšíme na ten zápas, že to zpestření soustředění a určitě je to lepší hrát než trénovat a budeme se snažit, aby jsme vyhráli. Už v pondělí vás poté čeká návrat do České republiky. Jak se těšíš do tamní zimy? Tak na zimu se určitě netěšíme, ale těšíme se už za rodinama, za přítelkyněma, za kamarádama, ale kdyby se to tady ještě třeba dalo protáhnout o pár dní, tak bychom byli určitě rádi. Tak já děkuji za účast Honzovi Krobovi a zítra se můžete těšit na další vydání studia Aja Napa. Naschledanou. Taky se mějte, ahoj.